94 bedniček. Takže můžete do chatu začít spamovat ten Xerog RNG a... kdyby tady někdo, byl někdo, kdo nevěděl, kde se tyhle ty bedny vzaly. Tyhle ty bedny dostávali do garáže všichni zadarmo a to číslo odpovídá počtu kolektorských tanků ve vaší garáži. Znamená, že v mém případě já mám 91 kolektorů. Ale prostě mám ještě nějaký navíc. Já mám hlavně asi 7 kolektorů prodaných. No to je jedno, jako nesedí to tak jako tak. Každopádně tady mám miliardu bedniček. Co z nich padá vlastně? Kamo, další kamo, třetí kamo, posilovače, model light traktoru, model MS1, takže možná budu mít i ten background a miliarda boosterů. OK, tak jo, tak. tak jdem otvírat. Padne? Doslova tady nemá co padnout, jako. Ta legendárka, no možná. Model light traktoru, část avatara, MS1, super. 91 kolektorů a 3 za login, OK. Si můžeme povídat mezi tím chat. Protože to bude fakt jako... To bude asi docela nadlouho. Byl MS1. Cunningham. Hele, kamo. Tu legendárku bych... Ale já to vlastně nemusím řešit. Teď já poskládám tu legendárku z těch částí. Nebo ne? Počkej. No možná by se hodila ta legendárka. Procenta na těch dropů nevíte někdo čet? Náhodou? Čistě náhodou? Čistě teoreticky? Tak. Model MS1. K čemu to vlastně je? K čemu to vlastně je čet? Model MS1. To se smění. OK. OK. Zajímavý. Takže to pak je klasická prostě exchange game, no. Kde je stajery, když jsou bedny? To je pravda. 2,2% na legendárku. To je krásnej drop chance. Další kamo. Mě zajímá, jestli to kamo je jenom na tu MS1. Asi je, že jo? Asi jo, no. Asi jo. Vypadá dup. Se mi fakt líbí tady to, kam jen tak bajde, když jsme u toho. Nic. Víc bedniček, jej. Jo, model je na pozadí. Ale MS1 jenom. Měli by to udělat tak, že by byl i za light traktory, i za ty Cunninghamy. 1,11% na legendárku, jo? Hodně nice. Hodně nice. Těch částí na to avatar budu mít doslova 94, protože to padá z každý bedny. Pěkně, no. Model, kamo, nic, kamo, další kamo. Další kamo. Tak, právě jsme otevřeli 44 beden. To by byla legendárka z první? Aha. Tak to jsi měl kurva štěstí, jestli má jako drop chance 1,11%. Je tam. Tak mě padla na 56, no. 46, na 46. Jak jsem získal ty bedny? Za počet kolektorů v garáži se dostávaly. No tak teďka to už můžu proklikat, hele, tam bylo další kamo.
Jako budu mít asi dost posilovačů na goldy, reálně. No se to nastakuje. Neměl jsi štěstí, firste, jaj. Problém je, že tady ty bedničky nemůžeš koupit, což je pro tebe docela komplikace. Další legendárka. Takže dvě z 73 beden. Takový klasický balans, no. Okej. Okay. Tam už nic nebude zajímavého, ne? Vůbec nic zajímavého. Vůbec nic zajímavého. OK. Takže, máme dvě legendárky. Máme čtyři tady ty. Kama. Máme... sedm tady těch kam. Já bych docela rád klimnul tu MS1čku. Nějak. Já bych rád vygoldil, ať to tam můžu rovnou hodit. Toho pudla vyjezdím potom. Normální cestou, ale... ale to... no nic, teďka každopádně můžu zkombinovat milion těch partů. Krásně to vyšlo. Úplně přesně mi to vyšlo na ten legendární, tady mi to taky vyjde krásně, úplně přesně. Tady ne. Hudry, kamo, vážně? Tak jsem bez pozadí asi. Hudry. To je skem? To je skem? To se mi nelíbí. Čet? Tak nemám background, no. Fakt nemám, můžu koupit za 25 goldů v shopu. Nemám goldy. Hele, otevřu ještě tadyhle. Částina erasera, to znamená, že jsem zkompletoval dalšího erasera. Ta začíná mít moc věcí ve skladu, začíná to být fakt nepřehledný. To je druhý eraser, by the way. Tak, jako já můžu poslat do světa nějaký prostě čtyřkový kolektor, že? Jako, no co pá. Co třeba takovej Valentine. To je krásných 1500 goldů. To krásně vyjde. Já mám tady texták prodaných tanků. Protože v tom, to se jako nejde pamatovat. Kolik tanků jako mám a pamatovat si, který prostě mám, který ne. Tak, skipneme na hop, výborně, MS1. Tak, hodím ji do primárních. Aha, je fajn, že funguje tady nálet kamufláže. A ta je teda jenom pro MS1, tady ta, ok. Ok. Odemknu. A tamta, ta je taky jenom pro MS1, exclusively. Ok. A tohle to kam vypadá actually docela dobře. To si dám na pouštní slot. jak to VGčku nefunguje prostě klasicky. Tak. Super. Super, super bombičky jebičky. Máme MS1. co potom? Tady s tím fakt nejde už nic dělat, nějak to překonvertit. Nejde. A k čemu je tím pádem tolik kamufláží, když nemám víc MS1, kde bych to poklejmoval? No. Vybavíme to nějak.
Tak. A jdem to projet, ne? Já reálně chci mít to, tu legendárku všude. A jenom napouštím se tu tady, to mě se tady to prostředí kamo nelíbí. I mean... Tady to kamo se mi nelíbí. Takhle vaše lepší. Budu video na nový event? Na to není jako... Tam není jako... Nic, o čem by to video se mělo dělat. Reálně... Prostě hraješ a vyhráváš. A to je všechno. Bych v tom videu řekl, event získat, nebo event doděláte tak, že budete vyhrávat. To by bylo všechno, to by bylo prostě 3-vteřinový video na vysvětlení eventu. Film v růmce? Ty mi kradeš diváky, ty hajzle. No co koukáte? Jako teďka bude public úplně plný MS jedniček, takže nevím, jakože nebude to asi úplně, že nějak zajímavý gameplay. F9? To je katastrofák, že? F9. Jo, Fast and Furious 9, aha. Ne, film, jo, F9, jo, Tak to nechci koukat. Kdyby to byl nějaký jako katastrofáček. To bych jako bral. Z memu jsem otevřel ty bedny, třetí legendárka, pěkně, no. 3-sekundový video, žádný penízky. True, a asi teda nebudeme hrát úplně dneska. Já zapnu nadvládu. Koukám, že je tady docela hodně lidí a vás tady všechny zdravím, vítejte, děkuji za 100 lajků, který jste hitnuli, to je úplně skvělý, děkuji moc krát. Právě jsme otevřeli 94 těch eventových beden. A jo, já jsem ještě chtěl dokoupit, že? Má to cenu dokupovat? To stejně neposkládám, či? No, to je, tady potřebuju ještě 1, 7... No to asi jakože poskládám to asi během toho eventu, ale ne úplně teď. Ne úplně teď, protože nemám goldíky. Hleda, že bych poslal do světa ještě nějaký tank. Tak já pošlu do světa ještě nějaký tank, nezajímavý. Dejte mi vteřinku. Hele, tady je široký výběr, bych řekl. A to se sedí za málo. To je 150, to je za hodně. Aha, tak ne. 500 goldů. Tak. Víte co? Víte co? Já prodám Smashera. Já jsem založený hráč světa nádrží blesk. Já Smashera hrát nebudu. Sice jako stejně jednou vrátím, abych ho ostovkoval, že jo, ale teďka můžu se hrdě pleskat po rameni a říct, já jsem prodal Smashera. No slova, dobrý. Tak. Dokoupíme bedničky. Ještě to se vážně musí takhle kupovat po jednom. Nejde to koupit nějak několik. Ježišmarja, okej, no. Tak budeme kupovat one by one. A teď se v chatu aspoň krásně ukazujou jako uctívači Smashera. Já jsem tak strašně založený prostě. Jo, tady ještě ten confirm.
Dešem příkladem. Přesně. Nikdo nemůže říct nic. Tak. Mě to nebaví kupovat po jednom tak strašně moc. Já jich koupím 10. Respektive, no, koupím 10, pak jich otevřu 10. Víte co, chat? Já jich koupím rovnou za všechny ty golde. To je jedno. Tak. Ty high tier kolektory, jako, to je skvělá kasička na goldy, no. Dobrý, hele, to je myslím 10. A 11, ok. To je 94 plus 11. Dobrý. Model na MS1 nice, model na MS1 very nice, to nechci, model traktoru, nechci. Proč mi padá Cunningham, proč mi padá traktor? Nice. Ne. Jestli jsem prodal Smashera a stejně neudělám ten background, tak možná budu lehce na straně, možná malinko, trošičku. Dle mě potřebuji, aby mi padlo ještě tak 5 těch partů, ale nejsem si jistý. Tak. Kdyby byla stára za goldy, tak ji furt prodávám a vracím back. Bys jí vracel, jo? Ti vysvětlím, co bys vracel. No, každopádně. Zbavíme se všech goldů zbytečných v garáži. Uctívat Smashera je horší, jak uctívat Satana. Podle mě ještě legit je horší, když uctíváš Staru nebo Anihilátora. 27 partů, že jo? Víte, background je docela těžký získat, jako reálně. Buď potřebuješ mít štěstí na drop těch partů z toho správného tanku. A nebo ti to bude stát jako... Fakt jako hodně bedniček. Čus Patriku. No. To bylo takzvaně 20 bedniček v goldech za Smashera. Tak a máme tady další 12, takže to bylo 94 plus 11 plus 12. Já se to sem musím nějak napsat. 24 11 12. Tak. Let's go. Aha. A nechci kamu, a chci... Součástku. Já nechci kamo. Já chci součástku MS jedničky. Byl tam ten záchvěv naděje, když mi padly dvě po sobě. A to je tak nějak jako všechno. Ale super, máme další legendárku na MS1, která mi je úplně hovnu. Let's go! Každopádně. Teď to aspoň nějak... se skládám. Zase. Tady. Hovno! Nice! To mi to vyšlo nakonec. Mi to fakt vyšlo úplně přesně zás. Let's go. Kde to je? Jo, tady, jasně. Takže, když to poskládáte, tak tady máte model MS1. OK. Tam je k ničemu tady tohleto. Tady vyměnit.
A... Stará garda. OK, OK. To vypadá docela cool, to vypadá jako docela v pohodě. To vypadá docela hodně v pohodě. Tak jo, a teďka, co jediný nám zbývá, tak je pokřtít MS1 bitvou a tím máme chat. A teďka. Jo, nemám jít ve statech, takže... Jo, vlastně nemůžu mít ve... Jo. Ne, budu jí mít ve statech. Takže regulárně budu ve statech dvě MS1. Jo, aha. MS1 mod 1, jo, jasný. MS1 model 1, tohle je prostě MS1, to, takže tohle bude separátní tank do statistik. OK, OK, OK. Nechceš u mě na účtě otevřít 150 beden, seberte všechny z 50, co jsem otevřel, zatím Smasher a Sentinel. Hele... Klidně asi. Why not? Myslíte si, že budu mít tu možnost si zahrát... Ah, výborně. Jo. A ta legendárka ještě mění název na MS1 1926. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. No tak malinký tančík. V boj. Ale má PBRko, hezký. Vypadá dobře. Že mám pořád v inventáři za Vogodovou bednu na Smashera, která měla zmizet. VG si však řeklo, že je tam lepší napsat 0 seku, nechat mít v inventáři. Můžeš tím flexit? Třeba až za pár let budeš prodávat účet, tak ho prodáš za hroznou dardu, protože tam bude ta bedna. Co ty víš? Actually... Má dobrý dělo ta MS1, dobrou přesnost. Přijeme, že je docela slušnou pena. Tak co, bude M-ko první bitvu nebo ne? Bylo by fajn, aby bylo. Ať ten tank pak už nemusím hrát. I když vlastně, já jsem se s Firstem tak nějak předběžně domlouval, že bychom ten tank pak stovkovali v četě. Firstič? Vostovkujem tu MS1 v četě na co nejvyšší winrate. Myslíš si, Firstič, že bychom ostovkovali dvojku na 100% winrate? Já si myslím, že třeba 95 podle mě, jo. Prostě projekt 100% winrate s MS1, let's go. Dáme, OK. Hej, ten tak fakt není špatný. Jakože to dělo na to, jak jsou dělat na týrech 2 extrémně špatný, tak tohle není zas tak extrémně špatný. Jo, jako fakt to vypadá pěkně docela. Mají to pěkně udělaný Ivánci. Kam je lítlo tato rána? Bráněně praví to. Okay. Popadání. No, máme MS1 ve statech. Let's go. Tyjo, upřímně, MS1 je značně lukrativnější content než maflové. Už jenom z toho jako důvodu, že... To je jediná dvojka s PBR modelem. A reálně ten tank je docela slušný. A s Firstem jsme schopni hrát jako na slušný winrate a to by bylo jako cool. Dobrý. Tak. Co jsem dál chtěl udělat? Jo, chtěl jsem se ještě zkombinovat boostery. Kterých mám fakt hodně z těch beden, jakože fakt hodně. Tak. Nějaký booster navíc. A... Co to je chat? A... Teďka vymyslíme, co dál. Každopádně,
Koliko teda k MS1 a kolikže to bylo veden? Xerová matika 94 plus 11 je 105 plus 12 je 124 plus Battle Pass beden, takže 125 beden, jo? 125 beden. OK, tak jo. Ne, já nemím počítat. Já jsem fakt tak úplně špatný. Já jsem úplně tak strašně špatný v matice, to není možný. 94. 94 plus 11 plus 12 plus 1 je 118. Nemůžu počítat. Tak 118. 118 beden, why not? Takže tak. MS1.